Zdravím, vítejte u dnešního videa. Dneska se podíváme na odjezd do Bradavic na serveru Bradavice Online. Bradavice Online je český roleplay server vytvořený na hře World of Warcraft na motiv Harryho Pottera. Momentálně jsou otevřené registrace do prvního ročníku na jaro roku 2026, takže neváhej a udělej si registraci ještě dnes. No a teď už víte, co jsou to Bradavice Online, takže se můžeme vrhnout na video. Když tak bych si měl koupit lístek tadyhle do Bradavic, že? Máme kerry tady. Potřebujeme na King's Cross. A to je nějaká fakt česká komunita jen zaměřená. Jo, to je vyloženě česká hra. Jo, a tady je prostě Bradavický Express. Hele, sam taky smrdí, tak já si sednu tady k Samovi. A teď přichází skoro hodinová jízda vlakem. Tohle vám trošku zrychlím a prostříhám. Pokud chceš vidět celou jízdu vlakem, podívej se na Půldikův záznam na Twitchi. Odkaz na Půldika najdeš v popisku videa. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, swim back with a full clip. Potom začaly Půldikovi chodit byty a zde vše začalo. Půldikův velký. Chci říct, Půldik se postupem času naštval, protože ho z toho bolely uši a jednoduše, když mu někdo poslal byty, tak to přeřvalo jeho hru a ještě mu to z těch sluchátek muselo pomalu začít hrát na celý byt. Mágrita pomohla proti ho na lepku, tak se spíte. Paráda. To si děláš prdel, než nám tady zahraje celý styl Chandy. To je hodně nepříjemný na ty uši tohleto. Na rozřazování. Takže... Teď jsem se koukal, sorry. Teď jsem zrovna čekoval tadyhle chat a vyskočilo to tam, takže už jsem byl připraven. Ale děkuji ti za dalších 85 bitíků. And his name is John C. Pičo, tady to bylo poprvé, co to zahrálo a to má ještě větší, ty vole, to je ještě horší na ty uši, jak ten scare jump, hochu. Ale to je reálně horší, jak ten scare jump, jak ten řev. To je tak kurevsky přebustěný. Já už nic neslyším, vole. Reálně, já, vole, mám zalehnuto v uších. Ne, jako reálně. And his name is John C.
Já tě nemám rád, vole. Já tě nemám rád. Vlastně... name is John C. Víč, já ti to vyle vypnu, neserně. Prostě na zvýraznění zprávy nebo jen tak. His name is John C. Já ti na tohle seru, vole. Chtěl jsi mě trignout, máš to tady. Ale já chci ještě trochu slyšet na stáří. Hello. Hey ho, ketchup party, sissy. La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah. Děkuji ti za 20 bitů, díky moc a děkuji ti i za předtím, i za hello a zdravím tě taky. Díky moc za všechny bity, ale sluchátka si nadávat nebudu. Hele, už to tady úplně na stejno. Hlavně ať nechodí dopředu, tady borec. On to jde ještě před Hagridem, úplně první. Říkám, ne. No a zkuste hádat, co bude teď následovat. No přece zařazování děcek, teda budoucích prváků do kolejí, jako jsou Nebelvír, Havraspár, Zmiozel, Mrzimor. A jsme na konci dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo, protože si myslím, že to stálo za to. Odkaz na Puldika a server Bradavic Online budete mít v popisku a já se s vámi loučím. Vidíme se zase příště, tak ahoj.